Červený traktůrek. Malý traktůrek jezdí po poli, při jeho práci ho nic neskolí. Malý jak brouček, silný jak medvěd, malý traktůrek už jede. A Standa je jeho kamarád, se Standou jezdí rád, malý traktůrek už jede. Tajná skrýš. Hugo! Hugo! Ahoj, Betty, je tu někde Hugo? Někde tu určitě bude. Vlastně by měl pracovat. Ovšem zalezl si do toho svého doupěte. Roman a Anna ho tam šli také hledat. Ahoj, Hugo. No, nazdar. To je úžasná skrýš. A co tady děláš? No, různé věci, víte? Vlastně tady hlavně většinou přemýšlím. Spíš bych řekl, že spí. Co kdybychom si taky udělali skrýš? Ano! Občas jsou chvíle, kdy každý z nás potřebuje místo sám pro sebe. Stando, Hugo má skrýš? Opravdu? Jo! A dělá si tam různé věci! Já bych řekla, že tam nedělá ale vůbec nic. My si postavíme vlastní skrýš. Pomohli byste nám s traktůrkem? Jasná věc, jenom co vyložíme tuhle kukuřici. Jasně, to bude tím počasím. Lidé zbožňují toulat se krajinou, kdy svítí slunce. Po pěšinách, Rudolfe. Co? Kdyby se drželi stezek, tak není žádný problém. Stezky pro pěší a moje půda pro... no... pro mě. A proč tam nedáte nějaké cedule, víte, třeba jako nevstupovat? Cedule jsou k ničemu. Chce to hlídkovat. Já je vypátrám. Jedeme, modráku. Zatím se měj. Jasně, jasně. A co třeba tady? Podle mě je to tedy perfektní místo. No. Je to pěkné a sluné, ale trochu... chápeš? Otevřené. Chceme něco, kde nebudeme tak vidět. Asi někde stranou. Tak dobře, najdeme něco jiného. A co tady? Moc ve stínu. Tohle je lepší? Promiň, moc vlhké. A tohle? Moc slunce. Tak teď už mě napadá pouze jedno jediné místo. Tak pojďte, vytuláci, ukažte se mi. Ani vidu, ani slechu, modráku. Zkusíme to na druhé straně. Tohle je skvělé. Vážně? Naprosto perfektní. Dokonalé. Budeme potřebovat koberec a polštářky a další věci, abychom to tu zabydleli. Co kdybychom se poptali? Jsem si jistý, že vám lidé nějaké věci dají. Dobře, ale nesmíme přeci nikomu říct, k čemu to máme. Nesmíme. Ne, bude to tajná skrýš. My umíme udržet tajemství, že ano, červený traktůrku. Poslyš, neviděl jsi nějaké tuláky? Ale dobré ráno, nějaké tuláky, ne. Hlídkuju, opatrnosti není nikdy dost. A co vy dva to tam máte, na co to je? Nic, jenom nějaké věci. Chystáme se je vyhodit. To je správné, staré pryč, nové sem, to je moje řeč, naschle. Staré pryč? Dobře, že takhle nepřemýšlíme všichni, že mám pravdu. Tady to máte. Co s tím budete dělat? To je tajemství, Nikolo. Tak to chápu, pardon, to chápu. Ahojte. K čemu je ten starý koberec? Nemáme se ptát, tati. Je to tajemství. Tak tajemství. Umím držet tajemství. Moc děkujeme za pomoc. Je to vážně bezva. Tak už vás tu nechám. Budu na pozemku, kdybyste potřebovali. Jedeme. Zatím tu žádného tuláka nevidím, modráku. Musí vědět, že tu na ně číhám. Tak jedeme, je čas dát se do práce.
Aha, vandráci modráku, přímo před námi, já to tušil, ale vypadají trochu zvláštně. Raději varuji i Standu. Hele, koukni, tamhle je pan Jonáš, myslíš, že zmerčil naši skrýš? Myslím, že ne, nás ale možná viděl, ale skrýš určitě ne. Máš na pozemku tuláky, Stando? Tuláky? Tuláky! Divné lidi potulují se ti po pozemku v divných šatech, pláště, šály, divné oblečení. Pláště a šály? Ano, už vím, co myslíš. Opravdu? Ano, to jsou lidé z vesnice. To budou určitě oni. Sbírají spadané klasy. Takhle teda nic nenajdou, kdyby si věděl, co dělají, halekají a poskakují. Nemáš ještě nějaké bedinky? Dobrý den. Víš, na vyhození. Ano, mám. To je hrůza, odkud se bere to harampádí. Zrovna když všechno šlo tak dobře. Tohle? Co tady dělá to harampádí? Někdo vyhazuje odpadky na Standův pozemek. Kam ten svět spěje? Jedeme, starouši. Musíme to Standovi říct. Já bych je na svůj pozemek nepustil. Všude v obilí běhají jejich psy. Stando, tomuhle nebudeš věřit. Někdo vyváží odpadky na kraj tvýho pozemku. Asi nejspíš ti sběrači. Sběrači? To je opravdu strašné, Rudolfe. Díky, že jsi mi to řekl. Za chvilku musím odjet za Hugem, podívám se tam. Neměj z toho strach. Až tam budeš? Tak je vyžeň pryč. Tohle si přece nemůžou dovolovat na tvém pozemku. Dám to do pořádku, nebojte se. Mějte se. Není to snadné udržet tady takové tajemství. Hned jsem zpátky, Betty. Jenom řeknu Standovi, že je mouka hotová. Proč nepoužije telefon jako všichni normální lidé? Tohle nepochopím. Tak vás zdravím, děti. Máte to tu pěkné. To ano. Všichni v pohodě? Ano, díky. Ty vypadáš tak legračně, Hugo. No tohle, mělo to být přece naprosto tajná skrýš. Už to moc tajemství není. Víte, co byste mohli? Co? Přestat to utajovat a udělat velké zahájení, takovou oslavu. Pak už vás nechají všichni na pokoji. Vážně? U mě to zafungovalo. Od velkého otevření u mě Betty nebyla. Zdá se mi to jako dobrý nápad. Všichni objedu a řeknu jim to, ano. A mezi tím, než to tady zvelebíte, já s červeným trakturkem zajedeme pro pití a sušenky. Co vy na to? To je ano. Téměř hotovo. Já jen doufám, že má vaše skrýž dveře, aby vám tam nenalezli ti tuláci. Dobrý nápad, pane Jonáši. Aha. Ale co, když už jsou dávno uvnitř? To snad ne. Já je dostanu. Já bych tam radši nechodil. Tuláci! Nebojte se, pane Jonáši, to jsem já. Co? Jistě, jsi to ty. Trochu jsem vás zmátl, milí sousede, ale věřte mi, chtěl jsem udržet tajemství. Nejsou tu žádní tuláci a nikdy ani nebyli. Byli to celou dobu jenom Roman s Aničkou. Scháněli jsme věci do skrýše. Ano, věděl jsem to, ano. Já jsem také žertoval, dělal jsem si legraci. Tak, připraven? Jo. A nyní prohlašujeme naši tajnou skrýš za otevřenou. V českém znění Michal Michálek, Eva Miláčková, Pavel Vondrák, Zuzana Skalická, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík a další.
Překlad Jakub Mašek, Petra Martincová, zvuk Jan Neskusil, produkce Helena Bendová, dialogy a režie Daniel Tůma. Českou verzi pro KM Records v DB agentuře SRO vyrobila společnost 24snails.com SRO v roce 2007.